násobek a už to bylo. To zkoušet, co to bude. Tak říkám, no, ty vole, prostě ty anestetika, vole, jako vzali svý a prostě jsem si dal 20, ta prostě, vole, už je dobře. Hlavně na tvý. S trenérem jsme si řekli, vole, takhle ne, a prostě půjdeme tady dál, no. No. Hlavně na tvý. Soupeš, no. Tak co dál, co dál? S tímhle vyhraješ úplně Tak prostě jít dál. ale jsi s tímhle vítězství. Jít dál a prostě nebrat toho tolik a Budete hrát na plno. říkám, příště si vemu míň a když jsem říkal na tuhle košku a říkám, musím se s ní seznámit, no, prostě nesedíme úplně ještě A co chystáte do příštího zápasu? no, tak prostě musím určitě, Teď hrajete proti Brooklynu. říkám, no, teď už budu dobrý a teď musím šlapat hlavně vole na spodek, no. A máte nějakou speciální taktiku připravenou? Ne, říkám prostě, jak to přijde, tak to budu pálit z první a hlavně, aby spodek vydržel a tam pak už se může stát cokoliv na place a Ale je to silný soupeř. tak určitě. Brooklyn všichni známe, takže ten potrápí každýho. Říkám, ukažte, co to máte a prostě tam už pak se zařídí každý podle svýho, no. Ať už se týká jak na kočičkách, tak na baru, tam už. No. Tak jo. Děkujeme. Co ty vole, bych nazval tenhle střík asi. Ještě bych to chtěl